Všichni, vítám vás u nového videa, spíš pokračování s Davidem, série Parkour úplně na hovno. Takhle jsem pojmenoval tu sérii ještě raz. Teďte se porč. A je tady se mnou David, který má zase nový účet, protože ten, no prostě opičák má 20 účtů. A Davide, mluv nahlas. A zase děláme parkour. Dlouho nevyšla série z toho, doufám, že jste na to hodně nadšený. A Davidovi tam zase někdo luxuje. Že, tak jakože dobrý, no. A mluv nahlas, prosím tebe. No dobře, tak já budu křičet, jestli chci. Ne, ale jaký lidi zase mají uši, ale ať tě taky slyší. Je tady pokračování, doufám, že jste se těšili, já ne. Pokračování zase nový účet. Starý účet. No tak povídej, jak ti to nechám. Tak já prostě jsem přišel od babičky a děli domů. Kdo se ptal? Já říkám story, takže je to trošku. Já jsem přišel a první, co udělal to, že zavřu nohu. Jinak. Nejde zapnout, je tam jenom koč. Tak to zkusím restartovat. Zase nic. Potom mi to tam dá výběr, jestli zpravovat účet, nebo restartovat. Já jsem zpravovat účet. Dopadlo to tam, že jsem to nějak zazračil. Že jsem všechno, úplně všechno dal pryč. Lidi, omlouvám se, kdybyste slyšeli, Davide, počkej, já tě jenom přeruším. Lidi, omlouvám se, kdybyste pozadí slyšeli kočku, mě se tady mňoukají kočky, takže omlouvám se, Davidovi tam zase počítač dělá, kdyby tam někdo vysával, takže řekejte se. No Davide, můžeš pokračovat. Tak jsem to prostě opravil a trošku se stalo to, no, to opravil. Mi to zrušilo všechny účty zase. Zavřít hlasit jednou. Dobře, ty jsi to neopravil, opravil to ten počítač, ne ty. Počítač, ne ty. Pro počítač. Maruš, pš. Omlouva se. Tak kačká se. No povídej, je to tvoje, zatím. Tak jsem musel prostě vzát všechny účty zase zpátky. A na Robloxu jsem zapomněl své heslo. Tak jsem prostě zkoušel různý jména, hesla a zrovna mi to jedno heslo vyšlo tady. To je David vůbec. Davide, já tě asi maličko ztratil. Jsem asi až moc vyšlo. Já jsem na nějaký lidi čekal, snad se ztratil. Kamé, to já chci říct, že jedu jak drák. A najednou zem, tak co je to za šikanu? Malý. Káblik od myše. Lidi, tak tohle video vyjde nikdy, když už mám mejčko do školy. Kdo má deprese, jak napíše do komentářů, jo. Davide, vypí. Cože? Vyjde tam den před školou. To nepůjde, já natáčím úterý, čtvrtketa, úterý, pátky a neděle, takže... Jo, takže to tady ten den, co co zrovna budeme všichni ve škole. Dobře, tohle, no já uděláme závěrné speciální video, kde se budeme bavit o škole a to video vyjde přesně ve čtvrtek. Já vyjde těžce, pro tebe to nebude fo. Ty vole, ve čtvrtek jdeme do školy. Tedy. Ve čtvrtek a pátek, pane bože, Davide, ty jsi jouda mouda. Teď vás tady bude, teď tady bude mluvit jenom David, já se jenom oskočím. No, tak já jsem se akorát trošku nějakrát spadl kámoš, ty úplně, že mi říká, že se mu akorát vrátí jeden náš kámoš do šutení, jo, tak se nedívte. Pardon. Já bych jenom říct, že tady, jo, až to dotočíme tady tu sérii, že možná, ale možná začít další, ale to není jistý, záleží,
kdy budeme mít oba dva čas. A nebo natočíme prostě někde jen tak video. Megalu. Počkej, co? A co se tady jednalo? Já jsem tady nebyl, co se tady jednalo? Takže možná vyjdou další série, pan. Počkej, jak série? Počkej, jak série? To má jistě. Já jsem říkal, jo, musím tebe. Lidi, já o něčem nevím, ale si tady sám plánuje, kdy co vyjde. Ne. Jo. Já jsem říkal, že někdy možná. Jako možná, když se mi s tebou bude chtít a nebudeš... já jsem Davide, já jsem, no to jsem, já vám sem dám do karty video, co jsem říkal o Davidovi v jednom videu, jo? Sorry Davide, to video si ty nepouškej. No, tak já se to milé rád to si zkus a budeš ležet na zemi. Vidí, prostě, no. Upozorní v tomto videu budou hodně zprostě slov, takže... přeskakujte. Ale určitě další série bude Davide, nebo už mám něco v plánu, našel jsem takovou menší hororovku Davide, která má fakt hodně partů, takže se těš. A tentokrát to bude hororovka, kde já vím co. Možná co? Co? Davide, tohle je family friendly content. No, už to není family friendly content. Už to není family friendly content, protože když tady tak nějak u každého parkouru nadáváme, tak to úplně není family friendly. Tak to vypípá. Ne, moc ještě. Tak je tam, já bych na to vypípával, ale mě se to nechce, jak je to přirozený, chápám se. Do prd. Počkej. dobrá práce, Davide. Chválej. Já jsem myslel, že jenom uskočím. Myslím. A víš, co znamená myslet? Hovno vědě. Hovno vědě. Tak... mlčím. Mlčí. Do prčele. Davide, nesměj se, k tobě se karma taky dostane. Nebo už ne, no. Nebo zase budeš vést, ty vole. Jdi do prčele. Davide, nech to. Prdele, tam byla díra, jak do prčele. A jo. Nic neříkám. Mlč. Já hned jsem zpět, no ale dobrý, jsem zase tady, tak nic, prej, tak už zase nic. Maruš, vítavou vyberu se, kde budeš bydlet, jestli u mě nebo u Davida. Davide, asi ti dám brzo kočku. Už to nemám, prostě. Ne, tak stačí mňauk. Mně stačí, ty vole, tak jako, chceš si to vyměnit? Chceš si to vyměnit? Ale David, lidi, my teď se budeme bavit jako o škole, protože já nevím, kam máme jí 1. září, do jaký máme jí třídy vůbec? Jde 6. vole. No ty vole, to vím, ty idiot. Wow, vůbec nejsme šestkáci. Ale jako do jaký třídy, idiotek? No, jako třídy, nemyslel jsem do jakýho ročníku. No tam, kde jsem chtěl být Marku? S kým tam? Myslím. Mezi tří mě a stá Margareta. Neříkej to jméno, Joper Davide, můžeš jenom... Nemusíš... Ach, já... Myslím tebe, ale já nemyslím tu Margaretu, kterou ty myslíš. Já vím, kterou ty myslíš, naší třídní. Teď, zatím. Čokoliv, že se nekoukáte na moje videa. Jestli jo, tak za prdeli. Tak jo, no. Tak nevýpej ty jméno. Prostě. Tohle dobou, jestli už se na to koukáte, tak už to rovnou vyšlo, já asi jsem to nevypípal, takže jestli jsem to nevypípal, tak Davide, tě potom zbiju. Že se přeřeknu, sorry. Jako... A ty se přeřekáváš nějak moc. Lidi, víte, co jsem říkal s tou sklenicí? Lidi, víte, co jsem říkal s tou sklenicí s tímto hostem, že jo? Víte, jako... Nic, co se všechno dozvíš na YouTube kanálu. Až vyjde to video vůbec, což do prdele, to video možná vyjde dneska. Nebo zítra, jedno z toho. Ne, počkej, dneska... Jako dneska je úterý, no což má vyjít video. To už mám naplánovaný. Ježiši. No dobrý, to není ono ještě zatím, takže špatná strana. Teď zase po tý oranžový, ne? No jak jinak? A tak prostě je rampa, pom, pom,
Co to vůbec nemáš, ajna, ram, pam, kur. A jo, nechceš něco říct? Co? Jak ten jazyk týpl? Tam byl neviditelný blok, že jo, všichni mi to dotvrdí, všichni mi fanoušci. Já ne, jo lidi, a je možný, že už nebude žádný video z Nicky. Prostě už žádný nebude se vůbec nic z Vojtěcha, nic. To je jeden kámo už bývalý. Prostě ty se točil nějaký videa z Vojtěcha. Jo, chtěl jsem to čítat, ale už nebudou. Nebudou žádný s nima videa. Je to moje rozhodnutí a za tím se budu stát. Takže Davide, neptej se, proč nebudou už. Schopný, koho vyřadí dál. Ale to ještě nemám v plánu, chce by musel dotočit tu sérii, potom se tohle vypadá tak sasný, vole, jak já nevím co. Ne, ale já udělám video, proč už nevíde video s těma dvouma. Nebo proč nevíde, už by nemělo. Je to tak nějak na další video, tak do Davide, můžeš si vypnout ten vysavač, prosím. Jo, když jsem vypnul, ty nemáš chladící podložku? Ne, a navíc to mi nepomáhá, když to je ze strany. No, pomáhá. Ne. Dobré, jak je, že máš počítač, jo? Dobré, můžeš mi vysvětlit? Já nevím. Můžeš mi říct, jak to, že jsi umřel? Ram, pam, pam. Nevím, ale už mám klidku. Možná, skoro. Ben, tak se nevytahuji. Lidi, znáte tuhle písničku? Tam, pam, pam, Santa vůbec nemá šajna. Jestli jo, můžete mi napsat do komentářů. Tohle, jak se David... Nejsi. Nejsi, David, já to tady dopr. Tak to? Počkej, ty jsi umřel. No, Davide... Ne, vůbec. Davide, to mi... Lidi... Asi jsem to zapomněl říct, ale můžete mi počítat kurva, ty jsi, co? Můžete mi počítat smrti. Lidi, můžete mi počítat smrti. To tak to máte místo matematiky, aspoň si, aspoň učíte. Na co? Tady koukej na mě, jo? Kde jsi? No. Počkej. Já vím. Hejo. Hele lidi, můžete mi počítat smrti, až se naš učitelka zeptat. Tak dělal někdo z vás matematiku? Jo, můžete říct, že ode mě. Máte tady takovou matematiku, že se jako hodně počítáte. Naše vás s mojí smrtí. Zajímalo by mě, jestli to fakt někdo bude počítat. Ty vole! Ty vo... Já to budu počítat. Tak chci vidět, Davide. Tak chci vidět. Lidi, když tak jdeme... No, tam to píše do komentářů. Lidi, můžete mi fakt napsat do komentářů. Co máme natočit Davidem příště, možná jako sérii, se na to kouknu a možná u toho zmlátím Davida ve škole. Teda co? Nebo já se při toho zmlátím sám, to to je pravda. Lidi, víme, jak je David nešikovný, sklenice, že jo? To je všechno, co vám můžu říct, sklenice. Sklenice, ne? Jaká sklenice? Ale je, všechno se dozvíš v pátek, snad kůrně, ale můžete to. Pátek by to tam mohlo být. Já jsem nepamatuji zrovna. Jo, takže jdem před to zjistit, Davide. Ne, my už asi víme, že jo, my už víme. David ještě nekoukal, protože tohle video natáčíme, když to video ještě nevyšlo. Celkem set, ale tak jako to se dá dělat, no. Natáč, když tak už jsme vzhůru od 7, já. Ty vole, Davide! Udělej s tím vysavačem už něco. Teda s tím počítačem. Už tam dát ruku a to se mi potom usmaží. To nevadí. Tak tam dej levou, tu nepíšeš. Minule jsem tam měl plný ty 20 koruny. A ty vůbec musel jsem je schladit vodou, takže. Ne, Davide, chci se zeptat, koho budeme mít vůbec na tělocvik jako? Možná ředitele? Ram pam pam. Jo, tak já vím, kdo je v výhodě. Hubený. Davide, my jsme v pohodě. Ale jeden... Víš, o koho se jedná teď, že jo? Kdo v pohodě není. Tak David, napiš mi jeho jméno. Jestli... Tak aspoň řekni jeho iniciály. Už jo.
Jo. A spůjděl, on neví, o co go, on na mě nekouká zatím. Jediná věc, jo, to stačí, já to tady nebudu komentovat, jo, prostě, jo, je to úchyl. Jestli na to koukáš, tak to řek David a já se jenom toho držím, protože taky nemůžeme dát už jinou přezdívku. Davide, nechci říkat, ale my to budeme u dalšího checkpointu muset ukončit. 15, tak pojď ke mně a... Tak lidi, mějte se krásně a čau, u dalšího.